Ještě nikdy od svého návratu do první ligy nezvítězili přerovští hokejisté na ledě Třebíče za 3 body. S touhou prolomit tohle prokletí vyrazili Zubři na Vysočinu ve středu. Také se proti horácké Slávii chtěli konečně střelecky prosadit. V předešlých 2 vzájemných duelech totiž padli a brankáři Jekelovi nedali ani gól. A Pavel Jekel se ke skvělému výkonu proti Přerovu vybičoval i tentokrát. Do vedení tak šli v polovině utkání domácí. Přesilovku využil Michal Furch. Výborný výkon předváděl také Michal Postava. Elitní trio Třebíče dočekal Bitner Psota. Si na přerovském brankáři sice vylámalo zuby, to stejné ale platilo na druhé straně. Zubrům se sice do sestavy vrátil klíčový bek Kudělka i útočník Ministr, postrádali však Zdeňka Okála, který na střídavé starty zamířil do brněnské Komety. Gól tak Zubři ani ve 3. zápase v řadě Třebíči nedali. Na konečných 2:0 pečetil do prázdné klece Jakub Malý. Přerov se stále drží v elitní 6. tabulky, znamenající přímý postup do čtvrtfinále, a v sobotu odehraje veledůležité utkání na ledě pražské Slávie. Ta ze 7. místa ztrácí 6 bodů, stejně jako 8. Frýdek Místek.